Pojďte dát úvod, že každý řekne slovo. No, ale řekni, že zdraví z Malediv. Ne, ne, každý řekne slovo, takže Jaro. Čau. Já. Sem. Jara. Hezký. Sem. Debil. Fakt. I když. Prážek. Kot? To jsou dvě jedno slovo, ty slovo. Jedno slovo. Dobrý, dáme, začínáme. Každopádně to, na co jste všichni čekali, to, co jste si všichni žádali, o co jste bojovali ve svých životech. A tady jsme vůbec nebojovali. To, jak jste prostě šli za tím svým, aby jste se dostali sem. Dokázali jsme to. Už jsme tady. Jsi můj syn, jsi moje krev. A jsi lepší. Každopádně, druhý díl hodnocení influencerek, youtuberek, raperek, tiktokerek, jste ready? A počkej, a co děláme? Co to je za video? Však jste byl minulé, vole. Hodnocení influencerek? Jo. Tak, pojďme na to. Jdeme do toho. Dávaj. Vemte si telefon všichni a začínáme. Každopádně, první, kdo je, tak je Dominika Myslivcová. Tu znám. To něco z... Ale to ne, že... Tak jak... Ty znáš osobně a znáš osobně? Ne, neznám. Už si někdy ji znáš, že? No to je, jako znám, no, neznám. Mě baví nejvíc tady na podcast. Jako srandy. Melouny? Melouny jsou dost v pohodě. Počkej, tohle. Tak já už vím. A ona je docela upravená, nebo je taková, to asi není normální, ne? Nevím, já jsem ji neviděl nikde. Hele, mně se líbí strašně. On už jel o tři další. Erik. Já už jedu, já budu hodnotit, jo, můžu? No, začni. Hele, mě strašně baví, hrozně se mi líbí. Myslím si, že jsem jí zachyt v nějakých prostě videích a dost mě bavila, takže za mě... Ty chce rande třeba? Jakože ne, že blondýna. To není rande na sebe. Nebo tak, a já nejsem na blondýny, jo, bacha. Ale tahle se mi moc líbí, tady ty dělám 9,76. Jo. To se líbí, fakt. Co ale... 9,76. Pojďme nějak normální číslo, hej. Tak 9,5 nebo 10. Proč jsi takovej, kámo? Prostě dáváme půlky, teď jsou jasný pravidla. Kámo, jak já si myslím, tak já jsem tady tu, vole, tady tu soutěž, kámo, nebo co to je, tohle hodnocení, jsem já tady znásilnil, kámo, já jsem ho vyjel a já si tady můžu dělat, co já budu chtít. Tohle hodnocení tě hlavně dostal na scénu, takže je kolik. 9,5. Vidíš, jsem rád, že poslouchám. No, Eriku. Dělej ty. Já? Kolik dáváš? Jako já neříkám, že je hnusná, ale není jakože můj typ. Já nemám jako rád hlavně blondýna, no. A nemám rád takový jako... On je taková jako velká, no. Hej! Já vím, jak vypadá v reálu, ona fakt jako velká. Jo? Jako silná. Ne, že tlustá, ale je prostě nemá, vole, 150 cm, vole, a nemá, vole, 45 kg. Ale není, vole, jako vobr. Ale nevím, tak já bych jako... jí dal třeba 7. Ne, hele, jestli je jako takhle vysoká. Tak já dávám... Ale jezdí si ve Ferrari, že jo? Ne, hele, dávám za to Ferrari 7,5. To by se nelíbí? Hej, jakoby... Nevím, ty jsi mi to trošku to... Jakože kdybys ty nic neřekl, tak dám 8. Hej, ona má dvě děti? Ne, má dva psy maximálně tak. Tady jsou furt dvě děti, vole. To jsou nějaký sestřenice. Třeba jsou půjčený, no. Myslíš? Nevím. Nevím, dávám to 5. Takovýhle, ale Instagram a blondýny moc nejsou. Ne, tady tohleto video natáčím proto, protože jsem vám chtěla říct něco málo o vlasech a jak o ně správně pečovat. Jo, a vlastně... Takže 4. Mně se nelíbí moc, jak mluví. Aha. Dávám. 5, jo. Už jsme okay. To, teda už to máme. Jo. Hele, druhej je BH. To kdo je, more? BH? Jo, napište BH. Behan Guen? Jo. Mně se dřív moc nelíbila. Ale poslední dobou je fakt jako hezká, ranec. A já mám teda jako fakt rád Asiátky, že se mi líbí. A ona je fakt hezká jako. A je hlavně i inteligentní. Mm-hmm. Jo, já jsem jí jednou... A je taková jako sečtělá, jakože jí vlastně není ani moc co vytknout. Mm-hmm. Tak. A můžete mi říct, co teda dělá? Natáčí na YouTube. Je youtuberka. A asi i na TikTok podle mě. A to si nejsem jistý. Prostě takový jako videa o sobě, o svém životě. Aha. A ty ji znáš, jo? Ne osobně, ale ona jí sledovala moje ex. A že jsi začal mluvit Míša a to. Dobře jí sledovala moji ex. Já jakoby jsem chtěl říct, no, že... No ty hodnotíš poslední teďka. Že chci dát jakoby slovo na nové. Jo. No začínáš, budu se začnu začnu za bílý teďko. Všem jste si jasné celé, všem jste si celé, že jsme úplně hloupí. Proč? A zpomalený a takový jako debilní, že jsme? To jsme normálně mluv za sebe. Však dělám, ona však děláme hudbu, ne parlament, káne. No a co hodnocení teda? No, hele, já dávám za tu kuchařku, že dělá něco jiného, než se fotí.
Tak jí dám, vole. Dám 7. Proč 7? Hele, no, já jak jsem jednou jsem jí jako slyšel, jak jakože mluví. A za to má jakoby ty plusový jako body. Že vypadala fakt jako v pohodě, že nebyla jako uječená a tak, jako občas holky jsou. Takže byla fakt v klidu. Hej, nevím, přijde mi hrozně v pohodě, takže... 8,5 dám. No, tak 8,5. Už jí dej sledovat a dobře. Ne, nebudu jí dávat sledovat. Pojď, Jari, kolik? Já jí dávám 10. 10, jo? Tak kámo, jako je fakt super. Se dobře vyspal, ne? Předešeným díle nestalo, ne? To jsem nikomu... Se hodně vyspal. Jo, dali, domče jsme dávali 10. Takže já, jak všichni víme, Asiatky rád, je to tak. To asi bude. Co venis, jak se má? Prej, další otázka. Hele, ale třeba zrovna tahle se mi úplně tak nelíbí, kámo. Tak jo. Jako určitě bude, je to taková sympatička, ale já dám 7. 7, jo. OK. Další, koho tam máme, tak je Sára Bergmanová. To je znám. To je od doktora Bergmana, more. More. To je od doktora Bergmana, more. Hej, víš, jak vypadá ta holka? Hej, jak když jsme čekali na autobus do práce a tam chodila ta holka ráno. Jaká? To nevíte vůbec, ale. Že to bys musel pojít se mnou někdo. Jako ona je můj typ jako hovado, to vole, jako mě se strašně líbí. Krátas tam odsaď, jo, vždycky se jí smáli každý ráno, nebylo. Ale mě se moc líbí. Jo, je mega hezká. Mně se líbí. Co? To by se nelíbí? Ne, bude, tak to je jasný. Nemůžem, že by ho stará zabila. Jo, bude, sekla by ho sekeru do těla, bude. Nevím, mám prostě jiný. Jasný, Páťo, až tam půjdeš, nebuď pozorný. Není tvůj typ, ty vole. Ne, budeš nesmár. Ale já budu hodnotit, mě se strašně líbí, strašně bych byl rád, kdyby jsme se k sobě dostali a mohli si jako povídat. Kolik je, počkej. Ale jestli je mladá, tak se mi nesmí líbit tak moc. Hej, podle mě bude okolo 20, si myslím. Ale jako líbí se mi strašně, tak 20 krásná. Ale nevím, ale jakože to... Jako 20 je asi, nevím, no. Takže já dávám 10, kočko, napiš mi, budu rád. Stačí, když řekneš odepiše, no. Přestaň těma vajcama do mě tady čekat, protože se mi opíráš ramenou o koule. No jako ale. No. Povídej. Hele, pojďte to, hodnotit. 9. 9, jo. Je dobrá, ne? Je hezká. Hezká. Hele, mně se taky jako mega líbí. A hlavně, co jsem se s ní jako bavil, tak jako je fakt v pohodě. Je ty znáš, jo? Jo. Dávám 10. Hej, já si jí znám. Ale kdyby nebo nebyla, protože jo, to víš. 10. My bychom se nebavili. Já tu přehnáváš. Ty jsi dal 10. No, jo, 10. Mně se líbí jakoby to, jak se to jmenuje, že ona není jako čistá Češka. Špína. Tak za tohle dostaneš hrozno. Kámo, špíňu čuráku. Sorry, co omluvám za ně. Za ně? Jo. Za něj ne, já jsem neřekl nic zlýho. Dobře, tak jenom za Jirka se omluvám. No a takže 10 určitě. Takže já dávám 7 bodů taky. Není to prostě, proč bych dal víc. No. Další Kundosaki. Tuhle tu už aspoň trošku jako znám a vím o něco, takže ty můžu dát... Se nepovedl. Ne, nevím. Pro mě, jo. Já se vzpomněl. 9. 9 dávám. 9, jo. Mhm. Tak o ty něco vím, že se snaží jako víš co, furt něco vybít, tohle rozvíjí. Snaží se. Paruky dělá, víš co. Jo, to je pravda, no. Takže dávám 9. Ona je vlastně parukář. Ale blondýny prostě nejsou pro mě, no. Ale ona může být co chce. Jo, ona může mít jaký chceš. Ona podle mě bude spíš mít tmavý přírodně, podle mě hnědý nějaký, nebo něco takový. Jo, prostě 9, ať to nezdržujem. Okay. No, lidi jsou zvyklí, že mi to zdržuje. 10 má jenom jedna na světě, to je. Morale, celý video tady budeš plát. Ježiši Maria, jo. Já mám taky ho. Morale, proč si ho jsem pozval, hej. Dík, on úplně, ona tady to ti stojí, dík. Hej, ona stojí tady za tou zdí a úplně tam stojí, úplně, dík, očima. Jedinou má jenom jedna. Dík, hej, a ona, dík, a ona. Až to video vyjde. Dík, podívej se na to. No, každopádně... Hele, viděl jsem se s tím době jednou, ale byla si jako mega prdel. Mm-hmm. Že byla fakt vtipná, s Kundosaki právě. Že byla fakt vtipná. A, takže za to má mega plusový body. Mm-hmm.
A jediný, co mi jakoby vadilo, že je hrozně vysoká. Je rané. A já prostě, mě se jako nelíbí prostě vysoký holky. Ty vole 8,5, protože fakt jakoby, fakt mě bavilo. No, fakt já mě jsem bavilo. Čekal, že řekne 10 na ten proslova. Já řekl, že řekne, že je 9, jo. No právě, že dá to fakt, já mu se řeknu. No 8,5, že je fakt vysoká. No jenom, hele, jenom kvůli tomu, že je vysoká, tak nemá vyšší jako známku, no. No, ale jinak bomba. Já jsem říkal 9. Jo, ty už máš 9. A jako... Já Kundosaki znal předtím vlastně, než šla do oktagonu a začala hrotit tady ty věci. Nebo jako znal, já ji neznám osobně, ale věděl jsem, o koho jde a mně se strašně líbilo, ale hrozně. Že jsem jako fakt byl říkám, to není možný. No ale pak taky jsem zjistil, jak je vysoká. A tím, že já nejsem jakoby třeba dvoumetrovýmu frajerovi to asi může být jedno, ale prostě jako když máš vole 1,85 m a frajerka má metr vole 80, tak je to strašně jako asi. No, ona je vyšší než. Kamon má víc jak metr. Jo, ona je jako dost větší. Tak to je jako víš co, ale já bych se zase na druhou stranu ty vole mě by to asi nevadilo, já už jsem měl jakoby tak jako víš, jako stejně vysokou holku jako jsem já. Já dávám 9,5 Kundosaki, protože se mi strašně líbí. Je to dělo a když vidím ty fotky jako ve spodním prádle, jak to tam je fakt jako. Kolik jí dáváš? 9,5. Co dáme dál? Hele, další, Tinder. Eliška Rusková. Jakže se jmenuje? Eliška Rusková. Eliška Rusková. Nebo myslím, že to je ona. Jo, je proč? To ona. Jo, je to ona. Jsem dal kvůli Járovi. OK, jako mě se Eliška líbí, je hezká. Jo, jo, my jsme si jakoby psali, ale jako normální kámoši. To je proto. Hej, ale ona je třeba ve zkušenosti jako 100% hezčí než na fotkách. Jako určitě. No a já ji třeba ve skutečnosti ještě neviděl. Tak to bys byl víc o to tomhle videu ani neuvidíš. Jako, já ho tobě jako nejsem, ale hezká, mi se líbí a i dávám. Prej, mám říct, že mi pošle ty zprávy? A to je, já je klidně ukážu, kámo, já je klidně ukážu, já s tím vůbec nemám problém. Co jsi psal, čeho koblížku? Nic. To vůbec, kámo. No, všude srdíčka zavrlo. Kdo ti posílá zprávu teďka, video? Claire. Ukáž. Co jsi posílal ze strkyny? Kámo, tady to mi taky chodí. A tohle dej, počkej, to chci, aby... Nedělejte to, tohle přesně, nedělejte tohle, co řekne Erik. No pojď. Takže, holky. Já jsem zadaný šťastně, takže mě se to a teďka už jako netýká. Tak se často stává, že třeba holky, s kterýma se jako vídáme, tak s nima něco je. A když ti pošlou video a ty to rozklikneš, tak čeká, že ti pošle buď tělo svoje nebo něco takový, že je tam jde třeba do sprchy, nebo vole někde vole v solárku, nebo něco takového. A frérka ti třeba pošle, vyfotí ti strom a napíše ti tomu, že dneska je prostě hezký počasí. Teďka přišlo video od frérky, že má nový nechty. Já už jsem řekl číslo, neřek, ne? Neřek. Píl neřek číslo. 9,5 dáváme Elišce, mi se líbí. Já říkám 6, mi se nelíbí, bohužel. Mně taky ne, já dávám 3. No tak mě vyhodřel. Počkej, vem já. Nějaký hej, on je dneska zlej a nudný. On schválně to dělá. Hele, já dávám Elišce 9, přesně nejvíc prdel. Podle, hele, ze všech influencerek, ze kterýma jsem se kdy bavil, tak s ní je největší prdel. Jakože s ní je fakt extrémní prdel. Hele, další je Ales. Za vás další, ty vole. Tak zase, za ty mi dneska hraješ. Ales Caparelli? Je zpěvačka, ne? Jo, ze Slovenska. Jo, tak to znám. Skaparelli flow. Kdo teď hodnotí? Hele, já začínám. Já začínám. Jára, ne? No, začíná. Ne, on začínal předtím. Ne, on promiň. No, ti bere znovu víc. Nechce. Proč jim pro sebe tady celý úplně zbytečně, jak chce. Za hudbu, vole, dám 8. Ne, hele, já nevím, dávám 7. Asi. Jo, jako vypadá dobře, Harry. Ale no, 7 pohodě. Mně se bohužel nelíbí, takže dávám taky 6, ale mám jí rád. Taky 6 jít nikdo. Hele, já jsem jí byl posedlej, pamatuješ? Jo. Jsem že říkal, že jsem že strašně. Ty si každou, strašný. Říkal akorát, že jí chceš vohnout. To vůbec. Ale víš o co jde, no, že jsem začal jakoby mi vyskakovat její storička furt. Počkej, já jako kámo, mě to přestalo strašně bavit. Mě to přestalo strašně bavit. Ono to nevyskakuje samo od sebe. Že ona... To vyskakuje vždycky nahoře ty, který nikdy sleduješ. Ne, ale no jasně. Jako jo, může to tak být, protože... No to taky je, no. Nejde může, ono to taky je, jo. Jasný, no, klasika prostě zás, ale ne, mě se fakt líbila, tak já tady neříkám, že se mi nelíbila být dementi tři postižáci, ale snaží se bránit. Prostě pak jsem viděl, ona, brácho si na všechno strašně moc stěžovala a byla taková hrozně, nevím, já nevím, jako, taková rozmazlená prostě mi přišla. Hej, ty jsi úplně nejhorší ten, co tady mohl být.
To je normálně narušení natáčení. Prostě přestaň, ty vole. Tohle přestaň, fakt nepříjemný ten chlap, ty vole. Nervy, hej. Fakt, tady děláme práci. On tam jenom sedí, more, jak starý kozel. A nepříjemnej, more. Fakt, takhle já ho vidím přesně za 20 let, more. Co si viděla na garzonku. Tak takhle bude sedět, more, dyk. Takhle bude sedět doma i televize. Bude pít preso. Poslouchej, použít stovkový munky a bude jenom píkovat na všechno, more. Na všechno bude píkovat, jak dili nějak starý, fakt. Ale prostě, more. On gáčovat ti úplně. Ty, co se bavíš s náma s bílejma, tak úplně ti jebe, víš co? Ne, víš co, nejlepší, že vy gáče, si přivlastněte naši mluvu a ty to děláš neustále a přitom se budeš, more, ten, hej, nováček, nebo jak se to říká. Kdybys věděl, odkud jsem, tak u nás už se ani česky skoro nemluví. Jo, more. U nás tak jenom jste v Krumlova, vy tam máte, more, takový honosný stavby, ale tam se nemluví česky. Honosný stavby. Tam jak se mluví teda? No. Ale u nás jsme tak pozadu, že ještě německy skoro právě. To už prostě ne, vole. No, já jí dám 8. 6. Okay. Ty už si dal. Tak dáme znova. Aha. Tak jo. Ty budeš právo hodnotit. Ne vůbec, ne. Mám právo na svůj dávod. Končíš ten líku, kole! Hele, další. Queen Plačková. Ty krále. Já ji znám. Queen. Hele. Čumá z kilo 800k. No jasno. Tak ona je influencerka, ne? Ona je asi všechno. Jo, ona je ta, co dělá ty soutěže o ty auta. Tak, já bych zhodnotil Queen Plačkovou, že je to střelec. Je hrozně dobrá v tom, co dělá prostě a asi na tom vydělávají strašný peníze. Jako a mně se jako i líbí, ona si důvěřuje, ona si věří, ona je taká jako hustá strašně. A hrozně se mi na ní líbí to, že furt jsou s tím Randem spolu, kámo, a že vlastně si myslím, že jdou fakt od začátku spolu a jsou furt spolu a furt jdou pecky. Takže já ji beru jakoby tak, že ne jakože obě, který by se mi strašně líbil, ale beru jako, že je hustá frajerka, takže jí dávám třeba 9. Protože je i dobrá vzhledově prostě a fakt jako jede bomby, na někom není závislá, si myslím já. To jako 8 nebudu. A dej, to je šiun, Erik, pojď. Už si koukám. Já nevím, já jí říkám třeba 8. 8? Ale jakoby není to taky, že kvůli vzhledu, ale... Jak je hustá, jakoby, víš? Jako jo, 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 jo. Jo, to se mně jako taky ale líbí, není můj typ, že bych se jako z ní posral, ale není jako božková, ale není můj typ. Ale třeba vypadala úplně jinak v hotelu Paradise, kámo. Tak jako má oči. A jo, tak operace. Tam odsud jí znám, ty vole, a já jsem si říkal, že od někud jí znám. Tak tam byla úplně jako to, no, a teď je jako úplně jiná. No, mně se na ní nejvíc líbilo to soukromí letadlo. Takže za to dám 12. Ale jakože, právě že úplně se mi tolik nelíbí, no. A ještě jak jsi mi ukazoval tohle, tak to byl fakt jako ranec jako předělání, no. Hele, dávám 6,5. Fakt, to bylo málo, jo. Já bych to možná nějaký upravovat. Jo, kámo, protože to máš fakt, vole, velký jakože rozdíl před 7, dávám 7. No, já dávám 6,5 a jako primárně za ten jako hustle, že to je fakt. To jo, ale víš kolik to? Co? No. Co? Já dám 8, hele, já dám 8, taky za to, že je self-made, víš co, dělá business a jakoby roste jí to, víš. Justa. Takže za to a cením i za to, že to dělá se svým frajerem. Hele, další Veronika Biasol. Zase more. Kámo. Co to je za jméno furt? Já ty lidi neznám jako hodně dobře. Jsou známý, že jo? Tu znám hodně dobře. Jsou známý, jo. Jako neznámý osobně, ale známý jako hodně dobře, protože do Veronika extrémní Biasol. Taky sledovala má ex. A proč tvoje ex všechny takhle sledovala? Ale tak to mohlo být víc ex, nejenom jedna. Kámo, to je dělo jak hovado, ty vole. No, to není, ne. Mě baví, vole, jak si někam. Jakože určitě se mi líbí víc jak tak víno. No to jako rozhodně. No to 100%, že? Jako, nejhorší je, že mě se fakt nelíbí moc umělý frajerky a ona je fakt moc umělá, ale líbí jako se mi. Mně no, se líbí jo, strašně, kámo. Ale co se mi fakt líbí, jak mluví, má jako hezký ten, má hezký, má hrozně hezký hlas a mluví jako chytře.
Podpisové kartičky jsou úplně ke každý objednávce Hany Merčů. Jo. Je super. Takže Nenu je radí přítelky několik má dát bodů. Natož to. Nenu říká, kolik má dát bodů, jo, předtím mi ukazoval chat teďka. Týdej pět. Hej, jsi přehnanej, Nenu. Hej, kámo. Celý den tak ukaž ten chat na kameru. Ne, nechte toho, Omre mít doma problémy. Hej, právě že ne, zesíráš úplně. Podle mě, hele, po dnešním videu už může udělat cokoliv. A všechno mu projde. Ne, nemám se řídit tím, že kdo nic nedělá, nic neskazí. No. Proč jsi takhle fakt vrážel? Ne, ale tak prostě jsi pomohl doma. Já jsem to věděl, že youtuberi taky schválně musí občas lhát, jako aby to bylo zajímavý, ale že až takhle. Tak ukaž ten chat, bože. Jasně, tak za první je natáčení, nebudu si tady si vypisovat, ne? Ty správně prej, týdej pětu nemám ráda. Ty. Dělej, protože to jsou všechno její kamarádky nějaký, ty vole. Co dělá, mě zajímá tahle paní? Kdo? No tady dle táta, nebo kterou teď tady losuje, more. Losuje. Co dělá? Indebil. Instagram, influencerka. Napište do komentářů tahle paní. Nevím, dám 6. Dávám... kolik dávám? 8,5. Kolik jsem říkal? Ty teď říkáš. Ale dávám 8,5 vypadá dobře. More, jak se to odlovalo? Potřebujem takhle. Co? Do tracku jedno. Co? Tu koncovku měl. Nebudu nic dělat do tracku, pokračuji. Dobrý, Sedm. Sedm, jo. Já jenom kvůli tomu, že právě... Osm. No. Jo, máš? Já jenom kvůli tomu, že Práža má úplně strašně bílý nohy, já jsem koupil píči. Dávám 4. Kámo, ale fakt bílý. Jenom... Řekni tomu, jak tam dá. Jenom hey, mu tam zkaz do toho, prosím mě smavit nohy. Jo, prosím tak. Tě. Kvůli vám začnu chodit do solárka. Takže kvůli Prážovo nohám slečně dávám... 9,5, protože to dělo. Počkej, Ču. Yes, takže... Práža potom se začne chodit do solárka. Kolik ještě? Hej, dáme ještě dvě poslední. Ok. Moma. Moma. Ty vole, já Moma? Slyším to jméno všude a vůbec nevím, kdo to je. A co? Kámo, jak ona chodila s Exploitedem, jestli znáte. Jo. Martina Horňáková, jo. To mě nebaví. Mě taky se nelíbí. Já taky ne, já jsem spíš Horňáková. A ona chodí s nějakým rapperem, nebo kdo to je? Fakt jo. Já neznám. Slim já... So, jestli znáte. A nevím, jestli je rapper, ty vole, teďka. Já, ale něco podle mě dělá. Ale mně se nelíbí, i lížou se tady, fakt se lížou. Lížou si jazyky a... To by se přidal, ne? Nevím, jako možná. Ale nevím, nelíbí se mi moc, takže já dávám 5. Já ji hodnotím, jo. No. Nelíbí se mi. 6. Co s tím máš dělat, no? Hele, nevím. Mě hrozně vadí hlas. Já jsem ani neposlouchal, kámo. No, protože ona má takovej, nevím tak. Jak to popsat, ale jakože divný jako hlas, ale jakože jinak jakoby v pohodě. Popsal hezky, jsem si to dobře představit. A nevím, jestli to má ještě takhle, ale když byla dřív, tak si pamatuju, že měl takový jako ukřičený hlas hrozně. Taky, že mi to přišlo to, ale jinak je podle mě jako úplně v pohodě. Dám, nevím, 6, no. Já nevím, kdo to je. Za prvý. On by potřeboval vidět její background 4. Zase. On dá 4, ne. Že stará mu to nedovolilo. Já dám. Já dám. Počkej, a nechceš chvilku na to se poradit s mladou? Počkej, proč tam má tolik odpůj? To je jeden na ten samý. No. Okay. Fuj. Kým hele, dá. Počkej. No, ale počkej. No potom. No dobrý, tak počkej. Nikča, jaký je vaše hodnotí. To je krvnedá. A on jak zvážně, ale prej. No. Jo. Ty jsem dal 6, tyhle dávám 5. Hele, a poslední je Maru Rosecká. Jaj, to je tamto z Lighthouse, nebo jo. Jak se to jmenovalo, že jo, tak to nic. Hej, to je úplně typ, kámo, to je úplně typ frérky, který řekneš, dáš si něco ona, já si to objednám sama, jo, pohodě. Hele, nevím, nelíbí se mi moc. Ukážeme. Dám 6. Taky 6. Já jí viděl v Lighthouse tady, to mi nic neříkáte. Co dá? Hele, já jsem se s ní viděl asi 2x, 3x. A s kým ty ses neviděl? Byla... Příjemná, ne? No, byla v klidu právě, jakože byla v pohodě. Ale taky jako není úplně jako můj typ, no.
Takže dávám 7. Já dávám, more, za prvý Lighthouse, úplně jsem to nenáviděl. Hele, já dávám fakt ten Lighthouse a jí dám nejhorší hodnocení z celého dne, dávám 3 body. Ne, odděláš, že tady není, more. A už mi to... Jsi bez hlavy. Ochu, a ještě... Dík, more, aspoň tu p***l mu zastrč, ne? Přesně jsou ty ožralý frajeři, jak vstávají, hej, vždycky z té země, ne? Ale těm drží ta lava, more, ty jsi ho popravil. Proč schodil Ivana? Já nevím. Jsem na něj měl vztek. To je něco říct na závěr. Spíšte si pele do p***la. Nikdo to neberte osobně, je to čistě hodnocení, pouze naše názory. Nemusí být to... vždycky dobrý. Za Járu se omlouvám všem, kdo se na tohle to dívali. Já se všem omlouvám za... Já se všem omlouvám za Páťa. Za Páťa? Za Páťu a je za to, že prostě byl hlídaný Nikčou, ale zdravíme Niko. Ne, víš, co bude nejvíc teďko? Jak prostě, podívej, co jsi tam ze mě udělal, nějakou žárlivou krávu. Ale dobrý, jestli chcete třetí díl, tak ten už fakt nebude. Prej, když to bude 200k, tak jo. Napište do komentářů, kdo hodnotil nejhůř. Teda, napište do komentářů, kdo se vám líbil nejvíc a kdo se vám líbil nejmíň. On si to ale vymyslí. Dejte odběr, zvoneček, like a sledujte nás. A nebo to úplně všude. Jaký je to nožem? Úplně všude. Pražářím. No prostě. Dik, hele. Dik. No už konec. Už to ukončili. Čau. Mějte se.